Muzeum Lučínska se stalo místem pro křest knihy Modrá barva duhy od autorky paní Anny Malchárkové. Sešlo se zde mnoho starostů z Lučínska, ale i čtenářů. Křestu se ujal předseda sdružení obcí Lučínska a starosta obce Bolatice pan Herbert Pavera. Našla radost všem, kteří vezmou do ruky. Takhle. Žálku tohle, klidně. A skrpí do žálku. Této události se zúčastnil i folklorní soubor Vlašánek, jehož součástí je i samotná autorka. Členky tohoto souboru se na chvíli staly sudičkami a knize popřáli jen to nejlepší. A já ti přeju, aby si se lidem podobala a jedným dechem do noci se čítala. Tak ať se ta sudba teda vyplní. Jsem byl strašně moc rád, že se mi dostalo teď ctí pokřtít knihu paní Aničky Malchárkové Modrá barva duhy, protože ta kniha je strašně úchvatná. Ona vypráví o těžkém životě lučínských žen a je to smutný příběh, plný dojetí, ale nádherný příběh, ze kterého si určitě všichni čtenáři něco odnesou. Knize od paní Malchárkové Modrá barva duhy přeji, jak jsem říkal, při slavnostním přípitku, ať si to hlavně přečte učitelé na základní a střední školách, ať to mohou dál šířit mezi dětma, ať se to dostane do povědomí mladé generace. A myslím si, že tato kniha určitě přinese radost mnoha čtenářům. Nebudou to stovky, ale budou to tisíce. Já vlastně píšu na základě pravdivých vyprávění nebo pravdivých příběhů a spojuji to jenom literární ovačkou, ne že bych si vymýšlela. Takže já musím hledat, abych mohla psát. Poté si každý mohl vychutnat i ukázku z knihy, kterou přednesl solista Moravskoslezského divadla pan Jan Fišar. Se svými blízkými. Snad to bylo naposledy. Při loučení si uvědomovali, že východní fronta je skoro jistá smrt. Jedině velké štěstí nebo zranění by mohlo odvrátit tuto kletbu. Tohoto křestu se zúčastnilo mnoho lidí a kniha Modrá barva duhy jistě bude již brzy ozdobou spousty knihovniček. Z Lučína Markéta Janíková.